Nightmare. Massacre. Dead Truck is a month. Stage number 3 is all about strategy, because it is a marathon stage. That means that after finish, when pilot brings the car to the bivouac, the mechanics have exactly 2 hours to do all the repairs. When this time passes, the navigator and the pilot are separated from the team until the next stage. Stage 3 was very, very difficult, a lot of rocks, and there was some pretty tricky dunes that we had to turn back around to get it again. Yeah, you put yourself on the mixers for 5 hours, and you add some rocks and some dust, and more or less you can live what we did today. It's a nightmare. But we didn't do any punctures, we didn't have any problems. We're back and the car is more or less okay. Masakr. Výživný, bylo tam úplně všechno teda. Dneska jsme si to užili, od začátku se jela střelba. Já jsme ještě měli takovej pech, že nám dneska nešlo dofukování na pravý přední kolo, takže fakt to bylo jako náročný. It didn't really go well, so Chicky has to go outside and manually put the pressure down to 1.5. And then we fly through the dunes. That truck. Jo, 4. místo, tak super, to jsem rád, to ještě nevím, takže paráda, tak super, to jsem nadšenej, ale teda je to našlapaný, je to teda sakra náročný. Přijeli jsme do dun, všechno dobrý, projížděli jsme duny bez nějakých potíží a jen 2 kilometry před koncem dun. Jsme byli na takovou ostrou špici, přepadli jsme a najednou za ní byl trychtýřek. My jsme ani neviděli prostě. Jenom jsme tam padli, prostě najednou rána jak zjela a přestalo fungovat řízení. Vaše řízení. Řízení. Počkej. Je to kolo? Jo, je to úplně seklý, vole. Zkoušeli jsme to utrhnout, prohlíželi jsme to. Počkej. Tak jsem to nějaký způsobem rozpohyboval, ale sekalo se to, takže musel jsem je velmi obezřetně. Cítím gumu taky. Já taky cítím gumu, kloče. Jdeme v věcech do vonku. Ono mě asi dělat. No a do toho jsme v těch dunách udělali 2 pneumatiky, nafoukli se, celý ten port se voloupal, prostě separoval se to celý. Takže prostě smolná etapa, no. Jsem z toho takovej rozladěnej. Potřebujeme 2 nové gumy a tuhle zprava dáme na rezervu. Všechny gumy do p***e, však 6 jsou v hajzlu. Se separují, se napuklou ty kola, my jsme neudělali nic špatného. Levá zadní. Takže pojďme do toho. Ať se nám ty zas***a, jakoby nenafukujou, vole. Ahoj.